Johnny Depp opustil svou roli černoknižníka Gellerta Grindelwalda v sérii Fantastická zvířata. Už je to nějakou dobu a studio Warner Bros. K tomu herce vyzvalo den poté, co prohrál soud s britským listem The Sun, jenž ho označil za domácího násilníka. Depp měl totiž fyzicky napadat svou bývalou manželku Amber Heard. Jak se soud vyvíjí, už pravděpodobně víte teď a je toho plný internet, plný TikTok, je z toho prostě jeden obrovský mím a jeden vám tady pustím, že ten stejně znáte určitě 100%. My dog stepped on a bee. I want to break free. Johnny pak na svém Instagramu postnul tento obrázek a napsal k příspěvku: Rád bych vám oznámil, že mě studio Warner Bros. Požádalo, abych opustil svou roli Grindelwalda ve Fantastických zvířatech, což respektuji a končím. Hercův odchod potvrdilo později i samotné studio, které zároveň oznámilo, že jeho role bude přeobsazena ještě, než do kin dorazí třetí film z kouzelnické série. Ten jsme mimochodem viděli na jaře tohoto roku a dopad tak, jak dopadl. Děkujeme Johnnymu za jeho práci na dosavadních filmech, uvedl mluvčí Warner Brothers. A tak bylo potřeba sehnat nového představitele pro hlavního záporáka k Harry Potter prequelům nebo spin-offům, nebo jak tomu chcete říkat. A to samozřejmě, protože bez hlavního záporáka by to nemělo smysl, že ano. Mluvil se o spoustě hercích, nakonec však roli dostal Mads Mikkelsen, kterého můžete znát třeba z Marvelovky Doctor Strange nebo třeba ze snímku Casino Royale. Od začátku bylo skvělé, jak Mikkelsen přistupoval k roli Grindelwalda a bral převzání pochodně od někoho, jako je Depp, velmi vážně. V jednom z rozhovorů se také vyjádřil k okolnostem, pro které Depp opustil filmový kouzelnický svět. A přál mu jen to nejlepší a vyjádřil lítost k důvodům, proč Depp roli musel opustit. Mikkelsen byl také tázán ohledně toho, jak bude měnit charakter černoknižníka, nebo spíše, jaké budou rozdíly mezi jeho a Deppovým Grindelwaldem. Na tuto otázku odpověděl: Tohle je velmi ošemetná otázka. Pořád na tom pracujeme. Je třeba, aby zde byly jakési spojitosti, které Johnny postavě dal a tím, co charakteru přinesu já. Zároveň to však musí být osobité. Nicméně stále musíme najít jisté podobnosti, aby obecenstvu bylo hned jasné, o koho se jedná. V rozhovoru také ocenil Deppovu práci v kouzelnickém světě. Velkou otázkou však zůstává: Který z herců byl lepší Grindelwald? Řeknu vám to na rovinu, pro mě je to Mikkelsen a vím, že mě teďka zase strašně lidi bude chtít sežrat a bude strašně moc nesouhlasit s tím, co si myslím a bude mi psát, že jsem hňup a že tomu vůbec nerozumím a tak podobně, ale to je vlastně jako jediný, co s tím můžete dělat, protože Harry Potter a kouzelnický svět guru jsem tady prostě já a pořád vlastně jenom o to, co si myslím, vy si vlastně můžete myslet úplně cokoliv, že jo, takže jak říkám, z mého pohledu je to Mads Mikkelsen. Hned vám povím proč. Začnu teda ještě tím, že Johnny Depp je pro mě pořád mezi top 10 herci na světě a dokud jsem neviděl třetí Fantastické zvířata, tak jsem si říkal, že tahle náhrada nemůže být nic dobrého a měl jsem vlastně smýšlení, který tak nějak očekávám v komentářích i vzhledem k té anketě, kterou jsem dával do komunity dneska v den, co to točím. Popravdě si spíš teďka myslím, že lidé opěvují Johnnyho roli spíš kvůli okolnostem, pro které o roli přišel, nebo respektive z ní odešel a taky vím, že se mnou teda 90% z vás nebude souhlasit a 99% z těch 90% mi nebudou schopný říct smysluplný důvod, proč tomu tak podle nich je. Tak mi ale neříkejte, že mám v komentářích 15-letý boomery, to snad ne, no nic. Také chci zmínit, že jednalo by se o původní knihy, a to málo co z nich o Gellertovi víme, a kdyby se psali knižní předlohy k těmto nemoc dobrým filmům, byl by za mě Depp lepší, splňuje pro mě knižního Gellerta mnohem víc. Ale to je tedy asi o osobní preferenci. Nicméně, jelikož knižní předlohy nemáme a Rowlingová raději píše scénáře, ke kterým se chová, jako by to byly knížky a pak to taky tak dopadá, vyhrává pro mě ve filmech Mikkelsen. Zde jsou důvody proč. Dříve hrál velmi působivé padouchy. Mads Mikkelsen má velmi pestrou filmografii, ale sklidil značnou pochvalu za schopnost stvárnit přesvědčivé padouchy. Člověk se nemusí dívat dál, než je na řadě jeho Hannibal Lecter v seriálu Hannibal, aby věděl, jak zručný je v podání jemných odstínů
i těch nejmonstróznějších jedinců. Z tohoto důvodu je schopen vyobrazit Grindelwalda děsivým aspektem, od kterého je jaksi nemožné se odvrátit, a jak publikum, tak jeho kolegové kouzelníci podlehnou jeho kouzlu a také si ho dost možná jako padoucha už z dřívějších filmů vybaví. Dle mého názoru také působí temněji a hrozivěji. Jedním z nejpozoruhodnějších aspektů Grindelwaldovy postavy je to, jak hrozivý je. Přesto, že se vnějšímu světu tváří klidně, aby přesvědčil ostatní proto, aby jej následovali, jsou chvíle, kdy fasáda sklouzává a on ukazuje, jak brutální a krutý je schopen být. Vybavuje si třeba scénu, kde vyhrožuje Credencovi, že ho zničí, pokud ještě jednou selže. Mikkelsen nenechává diváka na pochybách, že jde o muže, který je ochoten udělat téměř cokoliv, aby dosáhl svých ambicí. A teď pro mě asi ta nejpodstatnější věc, která by v těch filmech měla udělat tu největší práci a nevím, jak to prostě říct, ale jejich vzájemná chemie s Jude Law, což je herec mladýho Brumbála, je asi to nejlepší a to nejvíc, v čem dokáže převálcovat Johnnyho Deppa. Jude Law hrál v mnoha skvělých filmech a není pochyb o tom, že v roli Brumbála přináší značné množství kouzla. Hlavní část důvodu, proč Mads Mikkelsen funguje tak dobře jako Grindelwald, pramení z jeho chemie s Judem. Vybavím si teďka scénu z restaurace, kdy je velmi snadné uvěřit, že divák sleduje dva lidi, kteří se kdysi měli rádi, ale nyní se stali těmi nejzahořklejšími nepřáteli. Já vím, že jsme teda neměli moc šanci tohleto vidět u Deppa, jakoby jak silnou chemii by s Mikkelsenem měl, ale bohužel no. To je tak nějak všechno, za mě tedy, jak říkám, vyhrává Mads Mikkelsen. Napište mi do komentářů, co si myslíte vy, ale prosím, nepište mi tam, že Johnny Depp je lepší jenom kvůli tomu, že tam byl původně a kvůli tomu, že byl přeobsazený. Ano, já vím, může to jakoby ublížit filmu i franchise, ale Richard Harris byl taky přeobsazený, máme dva Brumbály, že jo, máme minimálně dva lidi, kteří hráli Voldemorta, plus další, kteří hráli jeho mladý já. Jo, v Harry Potter filmech je toho přeobsazování taky hodně, mám o tom samostatný video, takže se na něj klidně můžete podívat. Ale jenom bych byl strašně rád, abyste si nemysleli, že Johnny Depp je lepší jenom kvůli tomu, že byl v té roli původně a že byl přeobsazený. Johnny Depp do toho přinesl spoustu a neříkám, že jsem s ním nebyl spokojený, ale já jsem teda nebyl celkově moc spokojený ani s jedním z těch filmů. Ale Johnny Depp byl fakt dobrý a říkal jsem si, že kvůli němu se vrátím na třetí film. Ale popravdě, nový Grindelwald mě postupem času, nebo respektive z začátku jsem z toho byl jako vlažnej, ale to jsem byl z celého toho filmu. Ale potom, co jsem nad tím začal tak nějak víc přemýšlet a ten film jsem si jakoby zhlídnul ještě jednou, což je teda jako peklo, ale udělal jsem to. Tak mi Mikkelsen prostě přišel mnohem lepší. Přišel mi lepší do těch filmů a do toho, jak ty filmy jako fungujou, ale jak jsem říkal, kdyby jsme měli pořádný knižní předlohy a tak podobně, tak bych určitě byl za to, aby zůstal Depp. Nicméně tohle je tak nějak, co si o tom myslím, já budu moc rád, když mi hodíte like, sdílejte mi na všech sociálních sítích, který znáte, určitě máte, pojďme trošku vykopnout takový ty YouTube for you page, protože to zatraceně potřebuju. Sledujte můj Instagram a tak podobně, všechno je v popisku. Mějte se krásně a někdy u dalšího videa zase. Naschledanou.